Čau, já jsem Petr, vítejte konečně ty krásou novýho videa. A dneska začínáme z hurta, protože dneska je kolikátýho? 8. 9. února, no, kdy to točíme. A my vyrážíme tady s mým buddym. Zdar. Směr do Prahy, do Jámy, za Zdendou. A jdeme si dělat nový potapičský kurz, tady už jsme chtěli dlouho, je to kurz na potápění v suchém obleku, dry suit, a potom hned po Jámě vyrážíme do Lomu, takže takhle v únoru se budeme potápět, jsem zvědavý na to, jaký to bude. Prý by měla být i super viditelnost, když je takhle zima, tak uvidíme, jak to bude vypadat, protože dneska prší, že to není úplně ideální, ale snad to třeba bude dobrý. No a každopádně doufám, že si tohle video užijete, doufám, že my si užijeme potápění, že to zvládneme, zase bude trošku něco jiného. A měly by být dvě videa v rámci tady těch ponorů, protože ještě zítra bychom měli mít minimálně jeden a ideálně dva ponory. Takže uvidíme prostě, co se povede. Mimochodem, ještě řeknu jednu věc na začátku. Jestli jste neviděli z minulého roku videa, tak víte, že jsem měl novou GoPro, kterou jsem utopil. Takže, dámy a pánové, tady mám úplně novou 12 GoPro s casem. Jestli ji utopím zase, doufám, že vydrží, aspoň tady by mohla vydržet, aspoň no, ty tři ponory venku. Od zítra kolem 12. můžete do Leštinky se jít potápět a hledat takhle novou GoPročku. Ne, to by, já budu zálohovat hlavně po každém ponoru, aby jsem aspoň měl ty záběry, takže každopádně doufám, že něco natočím, musím ještě se Zdendou teda vymyslet, tak si to přichytím, protože aktuálně to nemám vymyšlený, tak uvidíme, ale každopádně já už to nebudu okecávat a jdeme se vrhnout na to. Viděl, se mi to líbilo, takový čokoládový lupínky, ono to vypadá jak bramburek. Ne, já čokoládový lupínky nemám rád. Prostě. Nemáš rád čokoládový? Čokoládu já vůbec nemusím. S karamelem. Ne, tak karamel tak ne. Tak jo. To mi mrzí teda, no to nevadí, tak si to dáš sám, když tak. Já jsem chtěl. Tady máš kolu ještě. Kolu taky nepiju, bohužel. Já nevěděl, jestli Coca-Colu, anebo tadyhle z tu special, tu Royal. Něco. Ne, nepiju. Kafe teda taky nepiju, mimochodem. Ne. Ne. A auto teda pojede, myslíš, jo? Všechny tekutiny jsou zkontrolovaný, všechny tekutiny jsou dolitý. Lumič je vyměněný prostě. Všechno caj. Kola dofouknutý. Ale u tohohle nikdy nevíš, jo? Ale já doufám, že políbil zo. Ne, a ještě jsem do něj podle mě nechtěje kupnul, jak jsem byl naštvaný, jak jsem balil ve spěchu. Bouchnul si se zadníma dvěma. Bouchnul si? Ne, to jsem nebouch. Teď se mi nezavíral, teď se zavíral ty. Jo. No. Takže ty lžeš? Zpátky na místě činu, prostě jezdí. Tady to všechno začalo. Respektive nezačalo, ale skoro začalo. Je ti teplo, děvče? Teď nám bude teplo za chvíli. Já si užívám ještě. Zdendo, proč to udělal? Tak máme po první lekci v bazénu, kterou jsme absolvovali společně s jedněma našima známejma, který jsme sem vytáhli na intraponor, takže jste tam mohli vidět, no možná teď koukáte na nějaký záběry jejich taky pod vodou. A zkoušeli jsme tam dva cviky, které jsou důležitý pro ten sucháč, protože jak jsem říkal, jak si děláme ten suchý oblek, a je to
když byste si ten sucháč náhodou přefoukli, ten vzduch vám vlivem vašeho špatného trimu na tekl, nebo na co dělá, nafoukl nohy a vám se zvedly nohy, tak abyste věděli, jak se zase otočit zpátky, jak se jako vyrovnat a se dostat do nějakého jako neutrálního vzplanku a aby vás to nevytáhlo za ty nohy nahoru, jako se to stalo Jirkovi, podle mě, že jo? Že se ti to stalo a padala ti plout ve rovně. Protože jsi neměl ty botičky, ne? Jo, on neměl botičky, Jirka, dobře, a padala mu plout. No a takže jsme si trénovali tady to a jinak jsme tam tak jako vlastně blbli. No a teď každopádně právě proto, jak jste viděli, tak že mám rozbitou masku, tak si jedu koupit ještě rychle novou, protože stejně musíme dofoukat lahve. Jirka si musí vyzvenout botičky, musíme udělat nějaký malej jako servis na Jirkovo křídle a pak jedeme už konečně na lom Leštinka. Uvidíme, jestli dneska se ještě zapotápíme, že máme fakt takovej drobný skluz, tak uvidíme, ale každopádně obecný dojem ze sucháče je ten, že je to pohoda, že to prostě není nic moc extra jako těžšího. Máte tam další možnost toho si jako korigovat lehce vztlak, ale primárně je to o tom komfortu, že v podstatě fakt si to člověk nafoukne, jo, minimálně tak mi to přesto nafoukneš prostě trošku a pak už to jako neřešíš prostě, pak už to neřešíš, takže jo, zajímavý, uvidíme, jaký to bude v lomu ve studený vodě, ale na to si musíte ještě pár vteřin počkat. Sluníčko už pomalu zapadá a na Jirku už únava lehce padá. Avšak Zdenda oznámil nám, že už na nás čeká a nočnímu potápění heká. Dnes se vyhnout nedá. Yes, jdeme na to. Jsi připravený, Jiří? Rukavičky. Jdeme na to. Tak teď GoPro točit nebudu, že to máme na knop a jdeme do noci. Poprý se sucháčem do otevřené vody, takže vám spíš jenom povím, co a jak po ponoru. Tak máme po ponoru, bylo to super. Byli jsme pod vodou 25 minut, bylo mi absolutní teplo, sucho, bylo to krásný, pohodička. Viděli jsme relativně velkou štiku a nějaký okouny. Takže to byl docela zážitek, ale myslím si, že pro vás vizuálně to stejně bude lepší zítra. Dobré ráno, vítám vás u dalšího dílu z naší mini potopečské série, kde si děláme s Jirkou kurz na dry suit, na suchý oblek. Dneska nás čeká další takový polupotopečský den, protože odpoledne musíme vyrazit brzo domů, protože paní Pedrová jde do práce, já musím hlídat děti, takže tady dneska doufejme, stihneme aspoň dva ponory, respektive musíme stihnout aspoň jeden, abychom dokončili kurz. Každopádně kluci všichni ještě spí. Já jsem tady vylezl ven jenom takhle ve slipech, protože jsem viděl, že je docela hezký počasí, nebo že to vypadá hezky venku, tak jsem si říkal, že vám to natočím. Východ slunce, prostě krásný lom tady. Jsme na lomu Leštinka, kdyby to náhodou někdo nevěděl. No, včera na nočáku jsme viděli hezkou štiku, fakt hezkou štiku jsem tam viděl, třeba metrovou, nějaký okouny. Ale netočil jsem to, ale dneska už samozřejmě mám v plánu pod vodou natáčet, takže já si jdu ještě chvíli hajnout. Jdu si ještě chvilku odpočinout. A pak půjdeme doufám do vody a doufám, že vám něco natočím a že něco pěkného uvidíte.
Tak máme po raním ponoru a bylo to super. Viditelnost je skvělá a proti tomu, jak jsme byli minule na tom slovenickém mlýně, tak se to nedá srovnat. Bylo nám všem podle mě docela teplo, nebo mě určitě, Jirkovi taky. Akorát mě byla trošku zima na ruce, tak uvidíme třeba na ten poslední ponor dneska, který ještě bychom měli zvládnout, na ten jeden ještě, který dneska uděláme, jestli třeba možná z Denda sežene co, nějaký jiný rukavice, uvidíme. Uvidíme, a když ne, tak to jako dám, není to nic hroznýho, jako bylo mi tam fakt hezky, na to, že ta voda má 4-5 stupňů, to je pohodička, dofouknete si sucháč, je vám teploučko, fakt dobrý. A teď na ten druhý ponor, tak bychom měli jít tady podél té vodící liney, nebo provázku, nebo co to je, tamhle někam dolů, tam je co, tam dole ve prostřed? Keson. Tam je keson, a do toho jde vlíz, nebo ne? Do toho vlezem. A pak tamhle vzadu si říkal, že je co? Skanzen. Skanzen, ok, yes. Tak to by nás ještě dneska mělo čekat, každopádně my jdeme teď na snídaně rychle, 10:30, dofoukat flašky a pak se jdeme zanořit ještě jednou, no. Ale každopádně já teda mám 24 ponorů, tohle byl můj 24. ponor. Yes, yes. Takže jsem AOVD, Advanced Open Water Diver, což je ocenění, když máte 24 ponorů logovaných a 4 další nějaký, jako kurzy navíc oproti OVDčku, takže dobrý, už jich mám v podstatě 5, tohle byl jako poslední sucháčový ponor z Dendo, takže gratuluju. Yes. Máme hotovo, už jsme tady na cestě zpátky do Plzně, jak se to máme. Poslední ponor byl takový ten ponor, do kterého se vám už moc nechce, už si říkáte, nevím, a pak je to ten nejlepší, stalo se nám to i minule na víkendovce na Slavnickém mlýnu, z toho vyšlo taky video, na to se můžete podívat. A dneska se nám taky zase tak úplně nechtělo do té vody a nakonec to bylo dobrý, nakonec to byl jeden z nejlepších ponorů, akorát jsem tam měl na začátku problém. My jsme šli jako v pěti i se Zdendou, i s klukama, který si dokončovali OVDčko. Šli jsme v pěti a mě zase nešlo prostě profouknout ucho, takže jsem tam s tím chvíli válčil, takže kluci nám odplavali pryč, ale my už jsme si to tam dali sami.
nakonec jsme doplavali do toho Kesonu, tam jsme i vlezli do něj, pak jsme se nakonec s klukama i nějak potkali, takže dobrý. A prostě ve finále už jsme si to s Jirkou dávali jako sami, podle mě, takže docela dobrý. Já teda, jak jsem říkal, tak už konečně mám potvrzený AOVD, což má level 3 diver v aplikaci SSI. Na rozdíl od někoho, jo. Mně chybí dva ponůrky. Dáme někdy pořenou horu, pojedeme někde na vrtulník sami, tam to zvládneme. Ale každopádně, jo, byl to zase zážitek, suchý oblek, skvělej. Ve 4 stupních mi bylo absolutně komfortně, jediný co mi, tak mi trošku studily ruce, ale jinak jsem se cítil úplně skvěle. A v podstatě je to jenom o tom, že si trošku dofukujete vzduch do toho obleku, když vám je trošku jako zima, ale vztlak se vám zase tak úplně nemění, takže to není něco, co by vám do toho házelo úplně velký vidle. A jestli máte v plánu třeba někdy si dělat OVDčko a teoreticky přemýšlíte nad tím, že byste někdy chtěli i takhle jako nějaký chladnější vody a tak prodloužit si trošku tu sezonu pod tapečkou, tak si myslím, že ten sucháč hned i k tomu OVDčku, že je to možná jako dobrý. A myslím si, že ty OVDčka to v klidu jako zvládnou, ten sucháč, že to prostě úplně v pohodičce, takže doufám, že vás každopádně videa bavily. Pokud určitě dejte like, jestli ještě nemáte odběr, můžete to 100% napravit. No a já doufám, že se vidíme u nějakého dalšího potapečského videa, protože samozřejmě máme v plánu s Jirkou něco už asi si myslím prozkoumat i sami. Myslím si, že už na to skill jako máme, i zkušenosti, i všechno. A přemýšlíme, co podnikneme v květnu nebo někdy takhle, jestli dáme zase Chorvatsko, já bych chtěl ten Linavrek konečně, do třetice všeho dobrýho, že bychom to dali nějaký vraky. Nebo tak, to by se mi líbilo hodně, to by hodně chtěl. Kurzy už teďkon žádný pravděpodobně na nějaký čas dělat nebudeme. Teď se prostě chceme vypotápit, chceme mít, řeknu, já bych chtěl mít prostě 50 ponorů a pak teoreticky ten Stress and Rescue kurz nebo něco takového na Master Divera, to mi dá smysl, ale teď prostě 20 ponorů si chceme udělat, nebo já minimálně, nevím jak Jirka, ale myslím, že to má podobně, že chceme udělat jen tak, takže jo, tak uvidíme, co nás ještě bude čekat a co nás ještě bude čekat. Každopádně pro všechno to bude vše, díky moc ještě jednou za dívky, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, jestli ještě nemáte odběr, tak to 100% můžete napravit dole pod videem. Jiří, chtěl bys něco vzkázat lidem? Zdar a sílu najdeš pivu. Zdar a sílu najdeš pivu. Mějte se hezky a vidíme se zase někdy. Čus.